Ladislav Vančura byl spisovatel, český spisovatel. Vlastním jménem Jan Malhol. Narodil se roku 1891 v Háji. Původním povoláním byl pekař, jenomže měl tajný sen stát se malířem. Nevíte a nebo šašujete? Spíš nevím, no. To je spíš pláči. Víte, co si zasloužíte? Jo, to je bez debat. Já si jdu sednout. Moment, tak snadno ne. Příští týden se přihlásíte sám. Jsme domluveni. Ano, prosím. Tak budeme pokračovat. Zuzana Lindovská. Povězte nám třeba o kamenném řádu. To byl seriál v televizi, ne? Skutečně. Kdo byl autorem literární předlohy? To já nevím. A to přece nemusíme vědět. Televize není literatura. Myslíte? Dobrá. A co vám říká název knihy Černá země? Nic. Docela nic. Martínek. Docela nic. Je mi líto, Zuzko, ale sama jistě uznáte, že to bude druhá nedostatečná. Řekněte mi, proč se řádně nepřipravujete? Vždyť na to přece máte, ne? Já nemusím. Já jsem Lindovská. Prosím? Že jsem Lindovská. Slyším dobře, ale nerozumím vám. Jste snad laureátka státní ceny. Ona ne, ale její papa. Klid, tady nejsme na estrádě. Nechápu, co s tím má společného vaše nedostatečná z literatury. Zkouším vás a nebo vašeho otce. Já jsem to neřekla. Chci jenom připomenout, že jsem v loni v klavírní soutěži zvítězila nad Danou Kubátovou. A to je, pokud se nemýlím, vaše dcera. No a že se letos připravuju na akademii. A to je pro mě to hlavní. Promiň. Je tu průvan. Kateřino.
Tak se posaď. Děkuji. Tady se, jak chceš. Děkuji. Vítám tě. No. Dáš si kafe, já bych hned postavil. Ne, ne, děkuju tě, vůbec ne, nezdržuj se. Tak, cigaretu. A vždyť víš, že nekouřím. Nebo už jsi zapomněl? Chyba ne, nezapomněl. Já tě mám pořád před očím. Taková drobná, útla, všude první. Do všeho celá divá. A zásadová. Principiální až hrůza. To ti asi zůstalo, viď? No, aspoň něco, Františku. Já tě zas pamatuju jako nadšeného svazáckého předsedu. Kdo chce zapalovat, musí sám hořet. Jednou rukou si bral diplom a druhou umístěnku na nejvzdálenější opuštěnou školu, kde ani lišky nedávali dobrou noc. Pověz mi, zbylo něco z toho Františka, co se nebál jít pro své přesvědčení třeba do ohně? Ale ano, já věřím, že zbylo. Aspoň něco. Aspoň jiskra. No snad vzal něco čas, něco ohořelo. Ale Kateřino, já jsem pořád ten samý. Ten týž. Je, promiň, ten... to mě zůstane, to mám už. Ty ani nevíš, jak jsem byl rád, že jdeš učit na mou školu. Já ti věřím. Dík. A doufám, že si od tebe zasloužím. To tež. To. Já jsem také byla vděčná, že jsi mi vyšel vstříc a mohla jsem nastoupit u tebe. No, proto jsem přijala i ten nesnadný úkol. Sám víš, co to znamená. Převzít žáky v maturitním ročníku. A navíc učit maturitní předmět. Ale to nic, ty jsi mi dal důvěru a já dělám, co dokážu. Františku, měl jsi pravdu. Dostala jsem třídu vynikajících žáků, jsou nadaní. Škoda, že jsem je nemohla učit celé 4 roky. Ale je pravda, že nejsou kolektiv. Od první chvíle zkoušejí, co si kdo může dovolit. Jeden druhého se snaží přetrumfnout, víš, a jak se předvádějí. No, třeba teď ten případ s Lindovskou. Právě. Tak spust, Františku. Člověka normálně nevolají k řediteli, aby si spolu zavzpomínali. Ty mi tu funkci jenom stěžuješ. Já? Ale neříkám. Upřímně. Nejedeš po té Lindovské moc z ostra? Františku, já bych tě ráda viděla na mém místě. Když někdo neumí, tak dostane 5, i kdyby byl otec ministr. A když má všechny předpoklady k tomu umět a přesto pukne při zkoušení jenom proto, aby dokázal, že si to může dovolit, tak si zaslouží 5 tuplem. Promiň, já vím, 2. Já ti nic nevytýkám, jenom se ptám. No. A co se vlastně stalo? Papá si stěžoval? Ředitel Lindovský, ne, to ne. A kdo? Jeho žena? No ne, že bych s ní promluvila. Otec možná na Zuzku nemá čas, ale ona jako matka by mi rozuměla, ne? Ne, ne, ne. Nikdo si nestěžoval, aspoň mě ne. Ale najednou volají z okresu nebo z kraje a z odboru se mě ptají, co to ta profesorka Kubátová vyvádí. Žáci by měli mít klid, chystat se na maturity a ona sází 5 napravo na levo. Tak jdu za Čermákem, já mu to vysvětlím sama a hned. Nikam nechoď! Jsem nic neřekl. Rozumíš? Jo, a taky se ptal, jestli v tom není něco osobního. Něco o klavírní soutěži vykládal. To ti řík. No to je a... Tak dobře. A to víš? Lindovská dostala loni 1. v krajské soutěži ve hře na klavír. Naše Dana, moje Dana,
byla druhá s rozdílem půl bodu. To se stává. Jenomže zvláštní shodou právě tenkrát dostal Dům kultury dotaci na hudební nástroje a vybavení od podniku, kde je Lindovský ředitelem. Já ty možnosti nemám. Tak přece jen osobní osten. Můžeš si to myslet, Františku. Ale neznáš mě od včerejška. No. Musela jsem v životě překousnout horší věci. Dana měla loni pocuchané nervy, léčila se. Proto jsem ji nechala na gymnáziu ve Starém Městě, když jsem šla sem. Denně dojíždí to, víš, co to je za námahu. A... No, to nic. Ale jedno mi věř. Vůči Lindovské a komukoliv z mé třídy mám čisté svědomí. A svou práci si obhájím. Kdekoliv. V tom s tebou v podstatě souhlasím. Prostě řeknu jim, že jsem v tvém postupu neshledal žádné nedostatky a že jsme spolu projednali potřebu individuálního přístupu k žákům. Aby se vlk nažral a koza zůstala celá. Kateřino! Prosím. Jo, vidíš, já bych málem zapomněl. Za Řehákovou, která zůstává na mateřské, nastupuje nová. Nějaká Berková Jiřina, chemie, biologie. No, učí první rok, tak si ji trochu veď. Přímo u nás. No. Darina, představím ti holky. Květa. Já jsem Zdena, můžeš mě sedět. Lindovská. Zuzana. Možná, že jsi to jméno už slyšela. Ani nevím. Já jsem Berková Jiřina. Jiřka. Jiřka. Páráme. Páráme. Na baňu klopaju. Co teď máte? Chemii. To je Emil. Šemerš. Já jsem Emil. Poeta. Stejně zas chemie nebude. Jak to? No, protože chemikářka má mateřskou a pořád někdo cupuje, no. Holky, nevíš, jak to dneska zase přijde na záskou. No to trvá. My mu říkáme Kartáko, anebo Kato starší, to znáš, ne? Ceterum autem censeo, Kartáginam delendam. Nádhera. Jiřino, pojď. Prosím. Jo. Děkuji.
jste se seznámili. Ježinka. Tiše. Vítáme mezi námi soudružku profesorku Ježinu Berkovou. Absolvovala pedagogickou větev přírodovědecké fakulty. U nás bude učit chemii a biologii. Myslím, že si budete dobře rozumět. A přeji vám, ať se vám daří. Ať máte ze spolupráce radost. Děkuju vám. Nebudu zdržovat. Naschledanou. Naschledanou. Jsme se seznámili ještě jednou. A teď se pustíme do chemie. Prosím vás, sedněte si, já jsem na to zapomněla. Tak posaďte se. Chemické reakce. Teda to je podtrh. Asi teď na nás pěkně smlsne. Víš, že náhodou je přesná holky. A ty mlč, ty si to slíhneš Bláhovko první. Jo, kdyby se zkoušel, tak koukej na kovida, kdy to bylo tak trapný. Ale není jednoduchá a přitom je velice zajímavá. Rozhodujícím činitelem. Všecko zlo je, co? Ti má na tu zhrad. Jdeš tam být odpoledne k vodě? K vodě? Emilku, potom je. Hele, něco musí opravit, rozumíš? No něco, něco si vymyslím, něco pořádný. Já mám na ale prosím tě, to pro mateřské školky, to musí být řachanda. Co se to, co to je? A co to je? To je bromace. Broma? Ty, to je slznej plyn. Slznej plyn. Štěpa, ty jsi hlava. Hele, co tam máte? Prosím tě, ty se uč entropiánu. Rozhodujícím, prosím. Prosím, já bych utřel tu tabuli. To bych byla velice ráda. Takže rozhodujícím činitelem pro uskutečnění daného chemického dění není pouze změna energie, ale také neuspořádanost soustavy. A faktor, kterým se měří neuspořádanost, nazýváme entropie. Tak entropie je tedy mírou neuspořádanosti. A čím, děkuji vám, jak se jmenujete? Štěrba. Děkuji vám, posaďte se. Čím je systém neuspořádanější, tím vyšší má entropii. Můžeme si to vyjádřit asi... Co já v mě poslala, prosím. Ale jistě to byl tvůj nápad. Cože? Jo, dá z toho moc. Já nebrečím. Dobrečí samo. Řekněte, proč mi to udělali. Když jsme se viděli poprvé v životě. První den. Já vám řeknu, proč to udělali. Z rozežranosti. Ale teď si je podám. Mám jít s váma? Ne, není třeba. Mám teď hodinu. A je to moje třída. A já si to s nimi vyřídím. Já nic nevím, nic jsem neviděla, tak co?
Mě blbě. Ale na Zuzanu si netroufne. Máš strach? No doval. Z čeho? Ale já jo. Jenomže ty máš potrat. A ty ne? Jo, ale mu dělá na stavbě. Pánové, kdyby něco, tak mi roztrhne jak hada. Asi nečet Komenskýho. Zuzano, aby bylo jasno, v tomhle s váma nejedem. Hele, mluv za sebe, jo? Posero. Pro hubu na hubu. Ticho, sednout, sedněte si, neberte se. Sednout. Nikdo nic neví, nikdo nic neviděl, všichni za jednoho jde za všem. Já bych chtěl jenom říct, to já čistě za sebe. Nevím pořádně, co se stalo, ani kdo to udělal, ale podle mě je to svinstvo. Stránky čítanky chci si založit tvými copánky. Spíš než na temno myslím na lásku, promíní ráz. Spíš než na temno myslím na lásku, promíní ráz. Stránky fyziky chci si založit tvými culí. Zdůrazňovat, že co jste udělali, je uličnictví. Zlomyslné darebáctví. Stydím se za vás. Ale když jste měli odvahu to udělat, jistě vám zbyla i k tomu, abyste se přiznali. A nebo označili toho, kdo to udělal. Dávám vám 2 minuty. Prosím. Kde jsou doma? Prosím, mě je hrozně nevolno. Ona asi vrhne složku, profesorko. Můžete jít ven. Otevřete okna. Všichni ne. To je ochoty. Máte příležitost. Čekám. Hrdinové. Byl jsem to já. Vondrášek. Ano, já. Úplně sám. Jinak nevěděl nikdo nic. Tak tomu bych nikdy nevěřil. No, co se dá dělat? Pojďte k tabuli. Tak, jak to bylo? Prostě jsem to udělal. Proč? Tak, aby byla legrace. Aha. A čím? Tím takovým plynem. Plynem? Co je tohle? To je taková sloučenina. To jste dělal sám? Ano, totiž ne úplně. A jak se jmenuje? Ta sloučenina. Já vám napovím. Kyselina bromovodíková. Ano, je to kyselina bromovodíková. Napište vzorec. Ano.
Dovolte. Podívejte se. To je bromovodík, plyn. A kyselina je jeho vodní roztok. Mám pravdu? Ano. Tak se posaďte, Emile. A příště nelžete. Neumíte to. A teď vážně, kdo z vás to byl? Kubíček. Sám? Já. Štěrba. Vy, abyste při něčem nechyběl. Víc nikdo? Ne. A Lindovská. Ostatní nic nevěděli. A nebo věděli a souhlasili? A nebo také věděli, nesouhlasili, ale mlčeli? Co myslíte, že je horší? Já vím. Asi si myslíte, že držíte pěkně pohromadě. Jeden za všecky. Jenže to není přátelství. Ani solidarita. To je zbabělost. Profesorce Berkové se omluvíte. Ztracené hodiny češtiny a chemie nahradíte. To je bez debat. Stejně se tady nedá dýchat a pracovat. Teď se rozejdeme a sejdeme se tady ve 2 hodiny odpoledne. Prosím, já nemůžu. To nepřijde, má neomluvenou hodinu. Co tu děláš? A s Kytkou? Jsou pampelišky. Ty ale víš, že je to ohromně léčivý? Proti křečím. A do masti je to dobrý. Nání. A na koho tu čekáš? Na tebe. Půjdeš k vodě? Teda, Emile, já tě žeru. Ty jsi jakoby z vypacničky po čerámkách. Jedem? No jedem. Ale Emil mě tady přišel pozvat k vodě. Jo, Emil. Tak Emil může jít k vodě, ne? My pojedem. Sedni. Ale možná, že se tam uvidíme. Mm. Já si jednu vezmu, jo? Vem si to všecko. Ne, jenom jednu. Ahoj. Ahoj. A to je pro vás. To je pěkná. Proč? No, teď víte, s tím bromacetonem. Byla to blbost, tak abyste se na nás už nezlobili. Děkuju. Na to jste přišel vy sám? Ne, to všichni, ale mě poslali, protože oni se styděli. Děkuju vám. Ani nevíte, jakou jste mi udělala radost. Já mám taky radost. Tak já letím. Kam máte namířeno? Já na přehradu k vodě. Se máte. Nešla byste taky? Já nemůžu. Já tady mám chlapce. Ve školce. Jsou mu 3 roky. Za chvíli tam zavírají. Naschledanou.
Jak to? No, vážně. Já jsem chodil do čtvrté A suplovat. A z chemie vím, že se voda nemá lít do kyseliny. Latinu jsem zase nechtěl zprotivit a tak jsem jim občas po pozbuzení zájmu dával všelijaké hlavolamy a testy, něco psychologie, inteligenční kvocient. Víte, já se tak na stará kolena bavím. Schválně, zkuste. Jak rychle to složíte. Cože tohleto, to je tak pro děti na hraní. Omyl, omyl, to dávají i kosmonautům při výcviku. Jo. A co byste řekli čtvrté A? To je geniální třída. To jsou skutečně studijní typy, mají nápady. Nápady mají. No, ale občas hřeší. Lajrači. To vám podepisu. Čtvrtá A? No, ty já mít takovou třídu, tak si gratuluju, kamaráde. No, kdyby mě provedli takovou koninu, tak co, tak je seřvu, že jo. Dám jim pár příkladů za trest a šmitec. Nejenomže vy všecko moc prožíváte. Prosím. Zborovna, Bartek. A to jste vy, a čemu pak vděčíme za tu čest. Prosím? Já kolegu Kalouse, ano, předám. Kolega Kalous má jakousi telefon. Haló, Kalous, dobrý den. Pardon, co, no to jsem já, jo. Ne, jsem velice rád, že... Ne, no samozřejmě, to nebude problém. Počkejte. Pardon, počkejte. Já myslím, že se domluvíme. Domluvíme se tak, halíte se, kdyby. Až bude připravena aspoň tak pár dnů před klasifikační konferenci, tak se mi přihlásí, no. Jo, co? No, cvičí na klavír ke zkouškám. No, to je samozřejmě, to je přednější teďko. Ne, to je jasný. Co? Jak? Ale no tak... Jak to, stačí to základní, no, když já si to přece nebudu dělat vědu, no. Jasně, no, ne, však se domluvíme, no. Prosím? Ne, jsem velice rád. Ano, děkuju. Děkuju, ano, jste velice laskavá, děkuju. Děkuju. Co? Co? Má starost o Zuzanu, no. Jako matka. Jako matka. Jde o budoucnost. Národa. No tak, ta pitomá aféra ji taky nepřidala. Takže vyzkoušíte své žáky, až když vám to laskavě dovolí. No dovolte. Přece když jde o takový mimořádný případ, tak mám pochopení. No, jsme přece lidi. A co je na tom případu mimořádného? Že je doprovázen příslibem odměny? No tak, tyhle ty narážky jsou zbytečné, víte? Náhodou už dávno předtím se paní Lindovská zajímala, jak, jestli se mi daří směnit ten byt, nebo... No a teď, když jde o známku z matematiky, tak obzvlášť. Zase neplatí ani tu zéry, ani protekce. Umíš nebo neumíš, a když umíš, tak ukaž. Myslíte? Aha. A co to první místo Lindovské v té soutěži? Loni? Já jsem se tehdy v porotě zdržel hlasování. A proč? Protože jsem jí učil. Děkuju, soudru Lindovský. Soudru Čermáku, prosím. Já jsem si ještě vzpomněl. Prosím tě, kdo je vlastně ta profesorka Kubátová? Jsou zase nějaké problémy? Ne, já se jenom ptám. No,
No tak, celkem u nás je bez připomínek. Je to vlastně vzorná učitelka, teď si dělá doktorát filozofie při zaměstnání. Nikdo jí do toho nehnal, v jejím věku by to ani nepotřebovala. Je jenom no, taková rodinná tragédie. Jejího muže si určitě znal, dělal ředitele závodu 07 na Starém Městě. Vaše Kubát, to bylo? No právě on rozsekal se s autem na služební cestě. Zavinil to šofér, ten dostal 2 roky, za rok opustili a Kubát je pod kytičkami. Jeho dceru to strašně vzalo, pak projela nějakou soutěž a no, Kubátová se přestěhovala sem. No vidíš, to je vlastně všechno. Leopoldy, jestli máš nějaké problémy, tak vím, ona je strašně tvrdohlavá, to řekni, já si ji zavolám. Ne, to rozhodně ne. Já si své problémy řeším sám. Buď zdrav. Naschledanou. Promiňte. Prosím. Dobrý den. Pěkně vítám. Soudružko, profesorko, jsem rád. Jsem upřímně rád, že vás poznávám. Bojím se jenom jednoho. Nezlobíte se, že jsem si vás pozval k sobě místo, abych šel sám jako kající otec k vám do školy? Ale ne, vůbec ne. Vždycky si udělám čas, když jde o problémy mých žáků. Tak prosím, posaďte se tady. Děkuji. Tak jsem slyšel, že chcete trvat na původním návrhu trestů. Uvědomujete si, jaké to bude mít následky? Ano. Rodiče sníží dětem kapesné. Nekoupí jim slíbené minitelevizory, originál Levi's jeansy a někteří dokonce za trest nepojedou k moři, ale jenom do besedy. No tak já myslím, že není čas na žertování. Já mluvím vážně. O jakých následcích mluvíte vy? No já myslím následky pro ně, pro děti. Děti, které většinou už mají volební právo a za půl roku půjdou na vysokou anebo dělat. Ale děti. No tak dobrá, děti. Děti provedly uličnictví, přijde trest. Poučí se. Jinak půjdou do života přesvědčení, že se známostí za zády protekčních dětí všecko projde. Vezmeme si to na svědomí. Podívejte, já jsem upřímný a rovný člověk a řeknu vám, co si myslím, soudružko. Mládež musíme soudit schovývavě. My jsme si ji přivedli na svět, my je vychovali. A když udělají kopanec, musíme začít u sebe. Já, vy, všichni. Ale vy jste moc tvrdá. Ano, tvrdá. Já chápu, máte právo na tu hořkost. Že ano? Ta tragédie rodina, manžel, dcera. Soudruhu, řediteli, nikdo ani nic vám přece nedává právo, abyste to... Moje svědomí by mi přece nikdy nedovolilo hojit svou bolest trápením druhých. Má tragédie je má věc. Buď budeme mluvit o problému vaší dcery, nebo radši půjdu, ono to asi ne, to je rozumnější. Ne, to ne, prosím vás, ne. Posaďte se, prosím vás, já se omlouvám. Přece nám jde o jedno zatracená věc. Podívejte, my dva se přece musíme domluvit. Tak já už o tom vlastně začal. Kdybyste náhodou něco potřebovala, nějakou pomoc, ne, tak... Ne, děkuji vám, já ne, já žádnou pomoc nepotřebuji. Máte jistě dost starostí, jak splnit už slíbenou pomoc jiným kolegům. No tak dost. Co vy to chcete přišít na revanč? Tady končí legrace. Já slyším dobře. Omlouvám se. Vím jenom o jednom případu. Vaše paní slíbila pomoc v bytové otázce kolegovi Kalousovi za jistou výsadu při zkoušení z matematiky. No tak to není pravda! Já nelžu! Ale já o tom nic nevím. Věříte mi? Věřím. Zostavte to. Slečno, buďte tak hodná. Vzala byste mi tam ten plášť. Mě tady dostal.
Děkuji vám. Posaďte se. Začneme znovu. Podívejte se, není nic špatného, když největší podnik okresu pomůže kantorovi slušně bydlet. Naopak, není nic zlého, když ze svých fondů dáte třeba kulturnímu domu hudební nástroje. Ale nesmí to být něco za něco. Já vím. Ale vy mě musíte věřit. Já sám pro sebe nebo pro rodinu jsem nikdy jsem si nic nevymáhal. Věříte mi? Čestně. Řekněte mi, proč my dva se tady tak hádáme? Mě poslali studovat z fabriky. Vy jste začínal u soustruhu, že? A teď děláte kandidaturu. Prosím, hodněte tak rozkladu. A to jsou, víte, neděle, nocí svátky, dovolená, roky. Nikdo mi nic nedal zadarmo. Všechno jsem musel vydřít, rvát se. S nepochopením, s překážkami, se závistí. No ale právě proto jste tím, čím jste. Vlastní zásluhou, vlastní prací. No a tak mi řekněte, soudruhu řediteli, proč tak nevedete také svou nadanou dceru? Vy si vážně myslíte, že v ní něco je? No samozřejmě, má talent, je nadaná, je výborná. Jenomže bez dřiny vůle, sebekázně, nadání splaní. Podívejte se, promiňte mi to, ale... No prosím. Vy jste ji ublížili sami. Teď ona má na co si vzpomene, ona nemá o co bojovat. Jenomže tak vychováváme slabochy. Dovolíte mi, abych vám něco přečetla, jenom vteřinku, já nebudu dlouho zdržovat. Jenom... Prosím, prosím. Jenom si vezmu brýle. Ano, to bude. Tak, tady. Kladu si otázku, odkud se bere u části mladé inteligence, tak sobecký přístup k životu. Sotva překročí brány závodu s čerstvým diplomem. Především se zajímají o výhody. Co nemusí dělat? Jaká mají práva? Méně je vzrušuje příležitost porvat se s překážkami, řešit provozní nebo technický problém. Kdo je vinen? Nezhýčkali jsme je my sami. Mám číst dál, co jste sám napsal. To není třeba. To není. Co tomu říkáš? Krása. To je parádní muzika. Ale ten tvůj nápad ti nevyjde. A to nemáš ještě ten správný dojem. Je to psáno pro čtyři ruce a dvě piána. Já nevím, člověče. Já bych předem flintu do žita neházel. Taky jsem je už pozval. Za pokus nic nedáš. Tak zatím. Že? Dobrý den. Ahoj, tak rychle jsem tě ani nečekal, Zuza. Mám pro tebe takový návrh. Máme tu letos na zámku 10. ročník mezinárodní klavírní soutěže mladých. To vím. Víš, no to je dobře. A já bych tě chtěl zkrátka doporučit. Měl bys hrát tohleto koncertino, podívej se. Thank you.
Není to hračka. No, to není. Vy myslíte, že to zvládnu? Musíš. No, ale moment. To je přece pro dva klavíry. Kdo by hrál se mnou? Dana Kubátová. No to ne. To ne. V žádném případě. No ale proč ne? Co ti vlastně ta Dana udělala? No, na nic. No tak. No ale copak jste hluchý a slepý? Já jsem černá ovce Gimplu a protekční dítě. A ona je ta ublížená chudinka. Ne, ne, ne. Já jsem si to myslel. Ale tak to se nedá nic dělat, tak musíme vybrat nějakou jinou dvojici. Třeba nevyhraje, ale to není hlavní. Tak děkuju. Můžeš jít? No a nešlo by třeba, že by se mnou hrál někdo jiný? No, to ne. To ne, to by asi nešlo. To záleží strašně na vyrovnané úrovni, technice, přednesu, schopnosti souhry a tak dále. Kromě Dany k tobě nikoho jiného nemáme, takže to pusti z hlavy a uč se ke zkouškám. Takže podle vás hraje Kubátová stejně tak dobře jako já? No to při nejmenším, mluvím snad jasně, ne? Tady máte ty noty. Jdi a nechoď mi na oči. Kdo praští, no tam je, ten je u mě. Na co koukáš? Cizas, au! Dana Kubátová. Tak jsem přišla. No. Raduju se. Podívej, Dano. Mám tady soutěžní skladbu. Je. Pro dva klavíry. Na tu mezinárodní soutěž na zámku. Co bude, víš? Pukni. A vy myslíte, že bych mohla? No. Můžu se podívat? Protože můžeš, podívej. Tak co? To je nádhera. Mm-hmm. Tak můžeme s tebou počítat? Já bych ráda. S kým hraju? No se Zuzanou. Lindovskou. Já nevím. Před chvíli o to dvě letěla a přehlídla mě jako krajinu. Jo, ale to nech na mě. Já ji taky nemám ráda, je hrozně nafoukaná. Ať nakonec spolu nevybouchneme. No tak víš co? To nech taky na mě, jo? Když se do toho pořádně pustíme, Dano, tak to by v tom byl čert, aby jsme to nevyhráli, co říkáš? Který parta hraju? Dano, nekoukej se tak. Oba jsou stejně těžké. Nebo chceš radši tenhle? Ne, já vám věřím. Tak za týden, jo? Dobře. Děkuju a naschle. Ahoj. Já jsem si to rozmyslela. Fajn, ale já jsem si to nerozmyslela. Nashle. Dejte mi šanci. Tak dobře. S Danou Kubátovou. Ano. Zuzano, bez primadonství, podtrhu a uražené ješitnosti.
Dana si už svůj part vzala, schůzku vám domlouvat nebudu, to jistě chápeš, a za týden přijďte. Obě. Hm. Co se ti zase nelíbí? To není solo a doprovod, ale muzika. Muzika pro dva stejně dobré hráče, rozumíš? Tak děkuju. A nashledanou. Dana, já ti musím něco říct. Ať je mezi náma jasno. Podívej, proč jsem vzala tu soutěž. Ne kvůli Bartkovi, nebo kvůli našim. Nebo snad kvůli tobě. Ale já musím dokázat, že něco umím. A chci vyhrát. Ne proto, že táta je ředitel. Ale proto, že něco umím. Nesmíš zapomenout, že já chci taky vyhrát. Nemusím si nic dokazovat. Nemůžeme vyhrát jedna nebo druhá sama. Aspoň tentokrát. Ale můžeme to pěkně prošvihnout. Obě dvě. Ty a ještě něco. Já jsem vloni o té protekci nevěděla. Fakticky ne. Vážení rodiče, vítám vás na dnešní třídní schůzce. Pardon, promiňte. Vítám vás. Nebudu opakovat, k čemu a jak došlo. Pedagogická rada posoudila objektivně a spravedlivě celý případ a odhlasovala navržené tresty. No tak přece! Je to vůbec zničí tohle? Tak to je příliš. To je zničí. Co pak nemáte kousek srdce? Tohle poženeme dál! Právě, pane Mary. Prosím. Já jsem Kubíček. Robertův otec. Soudruško, profesorko, nemyslete si, že já, nebo snad tady ostatní, chceme, aby se ta lumpárna... Prostě, aby se nějak smazala a hotovo, jede se dál. Já osobně jsem kluka popad a nepřál bych vám vidět, co jich vyfásnul. Ale ten trest, zrovna teď před maturitou, nezlobte se, ale zdá se mi to přece jenom trošku moc. Ano, soudružko, profesorko, vždyť vy jim chcete zničit život. Vždyť se kvůli vám nedostanou na vysokou školu. Já jsem nezlobná. Nikdo nikomu nechce zničit život. Zhoršená známka schování nebo ředitelská důtka ještě nikomu nezavřeli bránu do života. Soudruhu Lindovský, co mlčíte? Jedná se o vaši dceru. No, nejen o naši dceru. Chlap jeden drzá, bych ho... Lov! Teď ti to ukáže. Prosím. Seděli jsme tady nedávno po výletě na konci třetí třídy. Předem jsme scháněli jeden ubytování v podnikové chatě autobus, zase klobásy, jen aby dětičkám nic nechybělo. A co oni? Co si přivezli ze zájezdu? Co dali vám jako dárek? Poslali pohled. Za korunu 50. Za ostatní nakoupili víno, koňák a zaneřádili chaty. Jako chlích! Omluvili se dokonce písemně, že jo? Tak co ještě chceme? Pár maminek se dokonce nabídlo, že chaty osobně uklidí. No prostě zvykli si, že my se skloníme před majestátem mládí a že všechno projde. Takže chtějí být dospělí, podle zákona už většinou jsou, rozhodují se sami, bez nás, trvají na právu mít soukromý život. Co je nám do toho, s kým jdou do kina, s kým jedou na sobotu a neděli? Sami si zvolí, zda si nechají a nám pověsí na krk následky své lásky a nebo půjdou k interrupční komisi. Já vím, že není líp. Promiňte, já jsem se nechtěl dotknout nikoho osobně.
Takže chtějí být dospělí, mám je brát vážně, jako rovnocenné partnery. Pak, ale, se musí naučit odpovědnosti, nevidět jen sebe a nést následky svých činů. Mele, mele, pořád dokola a nic. Já vím, mě vám lehko, mě není líp. Máme jedinou dceru. Jako tátovi, který se v ní vidí, je mi těžko. Něco jsem možná zanedbal sám. Ale v jejím vlastním zájmu, v životním zájmu, já s tím drestem souhlasím. Děkuji vám. Má ještě někdo něco? A teď vás seznámím s hodnocením prospěchu a stavem přípravy k maturitě. Nesmíte se ani zlobit. Děkuji vám. Na Zuzku. Děkuji. Děkuji vám. Že mě zaskvěla. Ne. Všechno chce svůj čas. Ona přijde. Jednou. Určitě. Ale kytici si ode mě vezme. Ráda. Za chvíli mi přijede Dana s maturitním svědčením. Tak je dostane. Děkuji vám. Si poslechneme Concertino a mol pro dva klavíry Dmitrije Šostakoviče. Hrají Dana Kubátová a Zuzana Lindovská. Proč hlásila Zuzanu druhou? To je podle abecedy.
kdybych nevěřil, že se ti to povede. Podívej. Podívej se na to, ty holky hrajou bez nad. Co když budou mít okno? Na druhé faul. Holky, to je nervák. Já musím kouřit. Smlezeš do zemi, nebo co? Jseš úplně... úplně vedle, prosím. Ty jsi teď šel vyhrajou. Ale to je hotovka. Je, ukáž. Dobrý. Já bych tak chtěla na něco hrát. No, když já se na to levá jak šavle. Vidíte. Nemohla jsem to vydržet. Já taky. V životě jsem takovou, které moje měl. Myslíte, budou první? Nevím. Ale moc bych jim to přála, moc. Ale i když nebudou první, vyhrajou. Vyhrajou mnohem víc. Jen klid, vraťte se kousek zpátky.